Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je zastupitel za SPD na magistrátu v Praze, pan doktor inženýr Milan Urban. Pane Urbane, já vás zdravím opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Vítejte a přeju vám krásný dobrý večer. Také krásný dobrý večer vám, pane Kapale, a posluchačům. Děkuji vám za opětovné pozvání. Jak víte, já jsem pravidelný posluchač vašeho rádia. No, už je to tak 8 let, takže no. Čas běží. Tak to od samého počátku, že předtím jsme vysílali na jiném rádiu. No. Ano. Takže pane, je to, abych upřesnil, doktor inženýr Milan Urban, abyste věděli tedy i jeho odbornosti. Takže, pane Urbane, co se to děje na té pražské radnici, když už 5 měsíců po volbách tam pořád ještě vládne stará rada a starý primátor Hřib atomovej a tam ti vítězové těch voleb se nedokážují stále dohodnout a neustále jsou tam všelijaké přesuny a zmatky. Vysvětlete, jak to tam vůbec vypadá. Jsou vůbec nějaká zastupitelstva, jednání zastupitelstva, jedná se o něčem, nebo to je všechno na mrtvém bodě a jde to samospádem? Zastupitelstva probíhají, de facto je to neustále pokračování prvního ustavujícího zastupitelstva. Ano, ale ano. Je to situace, víte se, to už, já už dost věcí pamatuju v Praze a de facto toto je bezprecedentní situace, která se v moderní historii hlavního města Prahy za posledních, řekněme, když to trávíme, to od roku 89 nikdy nestala. Ano, nestala. Ano. Je to způsobem a de facto se to současná rada, která de facto je radou ze zákona, takže ona vlastně nikdo ji nemůže ani odvolat, my jako zastupitelé nemůžeme odvolat a oni sami de facto také nemohou odstoupit do té doby, než bude zvolena nová rada a zvolen nový primátor. Jak víte, už je to 5 měsíců, už se to blíží k hranici, když neproběhla by volba rady a primátora na příštím zastupitelstvu 16. února. Teďka to vypadá, že se tvrdí, že zase se, řekněme, prolomili ledy a že už se domluvili, ale uvidíme, dejme tomu ještě ty 2 týdny. Tak víceméně pak by přešla zpráva města pod ministerstvo vnitra, tak no, by to bylo víceméně na stejnou, protože pan ministr Bartoš je pirát, že je kovaný a pan Hřib taky, takže víceméně jako pro Pražané by v tom nebyl rozdíl. Ale pak by to bylo tak, že zastupitelstvo by se scházelo samozřejmě, bylo by to v gesci, bylo by to pod dozorem ministerstva vnitra a hlasovalo by se pak o programu de facto zastupitele, jak by hlasovali podle klubu nebo vlastního vědomí, svědomí. Takže by to fungovalo trošku jako poslanecká sněmovna. Jo, tak na druhou stranu jsme si řekli, dobře, že by tohle bez vládí tím pádem nebylo a byla by čistě jenom volba zastupitelů v rámci hlasování, tak budíš. Jo, ale víceméně pak by to záleželo až na dalších volbách. No, teďka je to tak, že zamotávalo se to víc a více, dokonce jsme dostali před Vánoci, vlastně přišel dopis zastupitelům, že se uvažovalo svolat zastupitelstvo 26. ledna, tento čtvrtek to mělo být. A já jakožto předseda klubu SPD jsem na to odpovídal, de facto kolega Patrik Nacher za ANO, jako předseda za ANO na to odpovídal, že to už byl naprostý blázinec, ano, že vlastně by se předřadilo druhé zastupitelstvo nedokončenému prvnímu ustavujícímu. A to de facto podle zákona o Praze nejde, takže rada na to řekla, když četli se naše maily, tak řekli, požádají si o rozklad ministerstvo vnitra, no to jsme nikdy neviděli, ale zřejmě výsledek byl asi negativní, protože pak jsme dostali následně maily, že jsme měli de facto pravdu a žádné druhé zastupitelstvo nebude předřazeno nedokončenému prvnímu a bude teďka až zase pokračování 1. v únoru, kde teďka slibují, že zřejmě bude zvolená rada a primátor. Jak víte, kdo sledujete zprávy, tak poslední vývoj je takový, že Piráti se rozhodli, že vypoví Alianci, to znamená, že Praha sobě nebude součástí rady. A na druhou stranu Spolu ustoupilo v tom, že nechce mít 6 radních z 11, to znamená většinu radních,
s primátorem, pak primátor by byl ten šestý, ale že budou mít 5, takže to bude 5-6. Takže v reálu, co se pak samozřejmě budeme ptát tedy kolegů na zastupitelstvu, v čem je tedy ta změna, protože 6 radních tím pádem budou Piráti a STAN. Zřejmě Praha sobě, nedokážeme si představit, že pan Čižinský jen tak prostě řekne dobře, tak se všichni mějte hezky a my budeme normálně jenom zastupitelé, takže tam musí být určitě nějaká dohoda, jak to vykompenzovat. Piráti říkají, že toto bylo zatím hlasování klubu Pirátů při zastupitelstvu a že ještě o tom nechají hlasovat Pirátské fórum. Což je ale zajímavá věc, protože vždycky jinak Piráti to dělají obráceně. Když nad něčím uvažují, tak nejprve nechají hlasovat Pirátské fórum a pak teprve na základě toho Pirátského fóra se rozhodne. Mm-hmm. Takže tady je to obráceně. Takže že klub si něco domluvil, setkali se samozřejmě se Spolu a STAN a všichni se teďka jaksi plácají po zádech, že sláva, tak už jsme to konečně vymysleli. Ale ještě je tady ta věc, že Pirátské fórum se k tomu bude vyjadřovat. Tak uvidíme, jak ti se k tomu vyjádří. No, kdyby se k tomu vyjádřili negativně, tak se to zase vrací zpátky, tak uvidíme, co s tím bude dále. No, takže to by pak byla ta varianta, že ANO a SPD, my budeme v opozici, což na druhou stranu by nám umožňovalo doopravdy do téhle koalice prostě se opřít plnými silami. A sami Pražané pak uvidí, co se změní k lepšímu nebo nezmění. Protože brali jsme to tak, že Pražané chtěli změnu, že chtěli změnu v tom, aby nevládli Piráti a nevládla Praha sobě, protože jim to hlasy nevychází, ale de facto ta změna žádná nenastane. Takže bohužel, jak se často stává, že v Čechách voliči hlasovali, jak hlasují, pak samozřejmě si to vyčítají, no ale 4 roky zase poběží v Praze stejným způsobem jako 4 roky poslední. Jo, a samozřejmě, jistě. Když víte, jaké byly kauzy kolem STANu, kauza Dozimetr, to prostě dál probíhá, nakonec vlastně to vyšetřování se rozšiřuje ještě na další kauzy s tím spojené. No, takže STAN bude zase v radě stejným způsobem jako dosud, takže všechno poběží po staru, jako by se nechumelilo. Akorát, že se vymění na postě primátora pan Hřib za pana Svobodu. Ano. Pane Urbane, to znamená... nám v reálu de facto na tom posledním zastupitelstvu, jestli mohu doplnit to prosincové, jak víte, tam už mělo de facto toto hlasování proběhnout, ale neproběhlo, protože zastupitelka, paní doktorka Marvanová, si to rozmyslela tak, jak si rozmyslela, ale bohužel tam byla pak situace, prostě tak nebyli schopni mít pak 33 hlasů. Takže nejprve tam pan doktor Svoboda de facto stál u pultíku a měl dlouhý projev, kde představoval to, co by rád a historii a budoucnost. A pak on následně Piráti a Praha sobě grilovali. No a pak k tomu zahlasování vůbec nedošlo. To znamená, my jsme tam říkali na zastupitelstvu už předtím, jestli toto se stane na listopadovém, no jestli toto se stane, tak to je vlastně největší blamáž, kterou Praha dosud taky ještě nezažila. No bohužel to k tomu dospělo. No ano, je to veliká blamáž a navíc to znamená, že strana nebo uskupení, tedy Spolu, který bude mít primátora, bude mít jako v podstatě by se dalo říct menšinovou vládu. Menšinovou, ano, menšinové zastoupení v radě. Ano, to znamená, že bez libovůle té většiny, tedy Pirátů a STANu, tak primátor neudělá, kromě záležitostí, které mu jako primátorovi ze zákona náleží, tak ale neprosadí skoro, když nebudou chtít Piráti a STAN, tak neprosadí pan primátor a ODSka vůbec nic. I to ono možná nastane situace, která už byla teďka v tom uplynulém období, ano, kde tam de facto vládlo STAN a Společné síly pro Prahu, kde ODS a ANO zbývalo jako opozice, nyní teda opozice bude ANO a SPD. A protože mezi sebou ta rada měla různé rozpory radní a gesce a některý dělal věci, které nebyly v jeho gesci a obráceně a různá hlasování byla rozporuplná, kontraverzní, tak vlastně hledali hlasy pak následně mezi ODS a ANO, aby se věci prohlasovaly na zastupitelstvu.
Takže co nám říkali kolegové z ANO, že vlastně tahle situace bude znova. Ano. Jo, protože si představte, že teda Piráti a STAN něco si v radě prohlasují, ale vlastně spolu bude proti tomu a pak bude hlasování na zastupitelstvu, takže zřejmě nastanou pak takovéhle situace, že budou hledat další hlasy, aby to v rámci zastupitelstva bylo prohlasováno. A navíc máte pak situaci, nechci zabíhat příliš do detailů, to jsou pak technické detaily nebo právní, ano, ale máte to tak, že teda rada 6 radních, Piráti a STAN, když teda na něčem se usnesou, odhlasují, tak pak primátor podepisuje zasedání, výsledky zasedání hlasování rady, vlastně protokol z rady, jo, a to pak jde do zastupitelstva. Takže původně byla už ta myšlenka v prosinci, když by byl zvolený primátor Svoboda, takže pak de facto tady ta usnesení rady nemusí jako primátor podepsat. Jo, ale to zase nastává takový precedent, že úplně přesně není jasné, co by pak teda následovalo, o čem bude hlasovat zastupitelstvo. No, právě to je jasné. Takže je to všechno taková situace. Jo? Já vždycky říkám kolegům, no pane, jo, tu jsme na tom pomalu hůř než v Africe. To jo, bohužel. Znamená, pane Urbane, že mafiánský kmotr Čižinský je odstavený od Lizu. Tomu se nám nechce věřit, protože nedokážeme si představit, že Praha sobě jen tak prostě bude stát stranou. Tam prostě bude to určitě něčím, budou mít nějaké dohody, čím to vykompenzovat, takže ty asi spíš budou stát v pozadí jako taková, řekněme, šedá eminence. Uvidíme, no, uvidíme. Podporující tedy tu většinovou koaliční. Ano, ano, každopádně hlasování zřejmě ano. Nechci předbíhat, no, nechci spekulovat, jo, ale uvidíte pak sami, až se bude hlasovat. Řekněme, když bude teďka rada, primátor, jak se bude hlasovat pak v rámci bodu, ať už teď v únoru, v březnu, duben a tak dále. To pak bude zajímavé to hlasování sledovat. To pak bude to zajímavé bude, sledovat, když ta rada nebude těch 6 radních za Piráty a STAN něco si budou chtět schválit a spolu bude proti tomu, co bude následovat pak na zastupitelstvu. Pokud se pamatuju. No, bohužel, víte, takhle o tom se bavíme akademicky, ano, ale vlastně to tragédie pro Pražany. Je, ano. No. A to, co proti čemu vlastně Pražané vystupovali a veřejné mínění bylo proti tomu, tak de facto ono to všechno poběží dále. Jo, a máte to tak, ať se týká sociální politiky, ať se to týká bezpečnostní politiky ve městě, zdravotnictví, školství, jo, to je tolik věcí. Doprava. Jo, co je doprava, samozřejmě, že? Jo, takže, no vidíte, jo, nehovoříte jenom já pořád, ale máte, víte, takové ty věci, co občané kritizovali a to byla i ta strana motoristé, kteří se snažili uspět ve volbách. Ano, takové ty dopravní experimenty stylu, já to nazývám slalomové dráhy v Praze. Ano, máte tam ty patníky umělohmotné, různých barev, jezdíte tam, kličkujete po Hlávkově mostě, máte tohle to všude možně jinde po Praze. Jo, máte takové kruhové objezdy, se dělaly u Prašné brány a ne u Panově náměstí a všude možně jinde. Cyklopruhy vám jezdí zleva do Praha a s autem pak kličkujete, to je občas, to mě zrovna dneska říkal kolega, když jede po Vinohradský, když jede, řekněme, někde od Želivského směrem dolů až na Václavské náměstí, jo, takže tam občas je to nebezpečné, že pomalu neví, kam má uhýbat s autem. Jo, jak mu tam různě křižujou prostě cyklopruhy. Jo, a je to de facto segregace dopravy, to je zbytečná. To jsou všechno takové prostě věci, které se protlačovaly. No, a zatím povětšinou stála Praha sobě. Ano? Ano, takže teďka uvidíme, jestli teda Piráti a STAN k tomu najdou odvahu, protože my to kritizujeme SPD, jak vnímáme, tak ANO to kritizuje také, tak jestli se odhodlají k tomu, že vlastně tyhle ty bariéry a uzavírání nábřeží a různé tyhle věci, jestli to začne se korigovat, nebo to zůstane při starém. Jo, to bude taková první zkouška, to budou moci Pražané sami vidět na ulicích, co se bude dít, jestli bude nějaká změna k lepšímu, nebo všechno zůstane, jak je. Pane Urbane, vy jste v podstatě SPD zbylo v opozici spolu s ANO. Kolik máte dohromady hlasů? Jestli to vůbec stačí na nějakou tvrdou opozici, nebo jestli to bude podobně jako ve sněmovně,
kde sice bojují, SPD bojuje a KLEV dělají všechno možné pro to, aby tady zlepšili život lidí, jenomže ta koalice má 108, takže si s nimi dělají v podstatě, co chtějí. A ANO se mnohdy přidává k té koalici. Jaké máte vztahy? Kolik vás je? No tak to na zastupitelstvu je 65 zastupitelů, ano, takže k prohlasování je třeba 33, samozřejmě ANO, SPD 33, nemáme ani náhodou. No, ano, to mohla být ta koalice de facto původně Spolu a ANO, jo, ty by měli 33, ale my to samozřejmě nedáváme dohromady. Jo, takže no, to bude opozice, že my musíme upozorňovat na ty problémy, které jsou a hledat podporu veřejnosti. Víte, ono se děje na tom zastupitelstvu, to určitě znají zastupitelé i z jiných měst nebo i z obcí. Když je tam dopravdy takové výbušné téma, které si tam opozice začne dopravdy vehementně na to upozorňovat a přijde tam podpora veřejnosti na zastupitelstva, ta zastupitelstva jsou veřejná, výbory jsou také veřejné, samozřejmě normální lidé, ty jsou v práci v tu dobu, jo? Člověk by si musel brát na to dovolenou, jo? A jak víte, tak lidé jsou rádi, že vlastně počítají už teďka velké procento obyvatel každou korunu dvakrát v ruce otáčejí. Jo, ale věříme, že lidé třeba, co jsou penzisté, nebo mladí lidé, nebo maminky s dětmi, jo? Že by byla šance nás podporovat na zastupitelstvu, protože vždycky, když je pak velký ohlas veřejnosti v tom směru, co opozice prosazuje, tak na zastupitelstvu aspoň tyto body jsou vždycky přerušeny nebo odloženy, takže celá ta věc se zase vrací. Jo, takže toto bude možné. Jo, to bychom doopravdy potřebovali na to podporu veřejnosti. Tak a protože spolupráce opozičních stran ve sněmovně, tedy SPD a ANO, příliš nefunguje, teď se shodli v poslední době jenom na jedné, a to bylo to hlasování o vyslovení nedůvěry vládě. Nakonec to bylo celkem jasné, že to projít nemůže, ale tam se na tom shodli. Jak vypadá vaše spolupráce s ANO? Vypadá to podobně jako ve sněmovně, anebo máte lepší vztahy mezi sebou jako opoziční strany? Tak to samozřejmě zastupitelé se známe navzájem. Ano, je tam hodně, když si čtete náš program a program ANO, tak je tam hodně průsečíků. Jo, s okolností máme taky hodně průsečíků. De facto, když to vemete i z ODS, jo, na různé věci, co se týká třeba rozvoje města a dopravy a takto. No, on je zásadní trošku rozdíl mezi komunální politikou a poslaneckou sněmovnou. Víte, že v té komunální politice, i když de facto jsme zastupitelé z různých stran, tak je tam, protože je to komunální politika a jsme tam de facto bydlíme v tom daném městě a ty problémy vnímáme stejně, že je tam více průsečíků a ta spolupráce má větší šanci na úspěch než v poslanecké sněmovně. To já znám, to se nám sdělilo, já jsem tam byl 16 let, takže ne v Praze, samozřejmě tam bych nebyl, ale tam v podstatě ano, tam se jedná o to, že se zná ta problematika, ale i na tom 20-tisícovém městě došlo k situacím, kde se ten problém, komunální problém, najednou překlopil do politické roviny. No a tam potom už ta shoda na nejlepším řešení najednou nebyla. Tam už se to začalo prosazovat silou koalice. Jo, takže to se děje ve všech větších městech. Rozumím, to se určitě v Praze také stane. Jo? Ale vidíte, to už my už máme teďka nové výbory. V těch výborech pracujeme. Řekl bych, jako SPD jsme dosáhli maximum možného. Povídejte, že tím máme pouze tři zastupitele, ale máme zastoupení ve všech výborech. Takže nejsme tam jenom zastupitelé, ale jsou tam i členové SPD z různých městských částí. To jsme ještě rozdělovali podle městských částí, kde je kolik členů a kteří jsou aktivní a mohou i odborností přispět právě do výborů. A v těch výborech tam už se pár věcí prostě podařilo zastavit, pozměnit nebo vyloženě s nimi nesouhlasit a našli jsme tam podporu i ostatních. Jo, protože to jsou pak, řekněme, konkrétní věci,
kde pak nakonec i ostatní kolegové, ale samozřejmě to se týkalo teďka té rady, která byla Piráti a Praha sobě, jo, že tam byla větší shoda pak napříč ostatními stranami, že jsme řekli, ne, tohle to prostě zastavíme, hlasujeme proti, nebo přerušíme a upravte to, doplňte to, nastavte to jinak, jo. Takže už několik takto věcí de facto na výborech, já bych řekl, to byla pomalu tak třetina až polovina věcí, co byla teďka na výborech, tak se přerušovaly nebo se žádalo jejich přepracování nebo vyloženě se zamítly. Kolik má SPD, kolik má zastupitelů v magistrátě? Prosím? Kolik zastupitelů SPD má v tom magistrátě? Na magistrátě jsme pouze tři. Pouze tři. A ANO? A takhle, tam máte, no ANO to má malý moment, ty mají 16, jo, pak máte Spolu, ty mají 19, pak máte Piráty, Prahu sobě a STAN. Nad námi je pak hnedka STAN, ty mají 5 zastupitelů. Ano, takže teďka vlastně hovoří o tom, že procentuálně my máme vyšší zastoupení ve výborech, protože máme člena v každém výboru a jsme pouze 3 zastupitele. Takže teďka se budou volit nové výbory, tak hovoří o tom, že do nových výborů, že už vlastně bychom na ně neměli nárok, aby procentuálně vycházelo to na 5 zastupitelů STANu stejné proporční zastoupení ve výborech. Tak to ještě je téma, kde teďka budeme o to bojovat, abychom měli zastoupení i v nových výborech, které se teďka budou volit. Budou se navolovat ještě další výbory, zřejmě 5 výborů. Já právě vím o tom, že na ustanovující schůzi zastupitelé zaprvé složí přísahu, a potom se volí nový starosta a zároveň nová rada. Ano. A teprve potom, a ještě se volí podle zákona 368, tak se volí 2 výbory ze zákona povinné, to znamená finanční a kontrolní výbor. A teprve na dalších zasedáních zastupitelstva se, na obcích se tomu říká komise, se volí jednotliví členi těchto komisí. Tak ano. Mně není jasné, protože si myslím, že ten zákon 368 platí i pro Prahu, jestli nemá něco zvláštní zákon, to nevím. Ano. Ale jak je možné, počkejte, takže vy pracujete 3 lidé ve výborech za SPD ještě z toho minulého volebního období. Ne. Ono je to takto. Vlastně, co se měli teďka zastupitelstva od voleb, tak nejprve byla zvolena ty výbory, které, jak vy říkáte, kontrolní a finanční. A následně se domluvilo, že vlastně všechny výbory, které byly dosud v minulém volebním období, tak se převolí na základě volebních výsledků a nového složení zastupitelstva. Takže ty výbory, které byly předtím, ty fungují, ale byly nově jejich členové navoleni z nového zastupitelstva současného, nového. A protože vlastně byla shoda, což jsme rádi, to když jsme měli schůzky předsedů klubů anebo zástupců, my jsme vždycky chodili ve 2 SPD, jo, ostatní právě kluby také, tak to bylo vždycky 2 za každý klub, tak byla shoda, jak primátora, tak ANO, Prahy sobě, STANu, že pojedeme model poslanecké sněmovny a že každý klub bude mít zastoupení v každém výboru, který bude navolen nově. Což je změna, protože předtím, v minulém volebním období, když vládli Piráti a Spojené síly pro Prahu a Praha sobě, tak de facto opozice neměla zastoupení ve výborech. Takže tady toto je nově a my jsme to neustále na každé schůzce opakovali, že na tomto trváme a v tom nás taky ANO podporovalo a de facto ostatní s tím souhlasili. Takže proto máme nyní zastoupení v každém výboru za SPD. A jsme tam, protože jsme jenom 3 zastupitelé, že tak samozřejmě jsme tam navolili, jmenovali i další členy SPD z různých pražských městských částí, kteří podle odbornosti a podle aktivity jsme viděli jako vhodné adepty do výboru. Ano, a ty byli všichni jmenováni, takže výbory pracují, nové výbory pracují v novém složení dle současného zastupitelstva. A další výbory, které vlastně teďka na nich se to vlastně předloží nová koalice, která zřejmě asi teda teď bude zvolená 16. února, tak se budou jmenovat ještě nové výbory
nové gesce. Ano, byla diskuze třeba výbor pro energetiku, výbor pro strategické investice, výbor pro strategický rozvoj města, městských částí. Jo, teďka máte výbor pro životní prostředí a ten má širokou gesci, takže se vlastně ještě rozdělí víceméně tento výbor na dva. Jo, takže toto už funguje. A právě ty výbory, tak už jsme se scházeli, z toho jsou zápisy a tam SPD, prostě jsme hlasovali podle bodů, které jsme viděli problematické, tak jsme se buď zdrželi, nebo hlasovali proti, nebo jsme tam i přesvědčili pak kolegy z ostatních, že vlastně s námi hlasovali taky, že třeba ty body se přerušily, protože byly kontraverzní, nechtěli jsme odhlasovat to, co minulá rada de facto navrhovala. Já bych jenom dodal pro naše posluchače, že předseda výboru musí být zastupitel, ale členové těch jednotlivých výborů nemusí být zastupitelé. Ano. Jo, takže proto tam SPD mohlo jmenovat víc lidí, protože kromě předsedy výboru a místopředsedy, to musí být zastupitelé, členové nemusí být zastupitelé. Tak to je podle toho zákona 368. Jestli mohu doplnit, pane Kapale, historicky v Praze to bylo tak, že členové výboru mohli být pouze zastupitelé. Ale právě minulém už volebním období za Pirátu a Prahy sobě, tak tam vlastně tady toto padlo a oni si tenkrát vlastně prohlasovali, že by chtěli mít i odborníky, kteří nejsou zastupiteli, mít jako členy výboru. Takže vlastně bylo řečeno na novém zastupitelstvu, když se hlasovaly nové výbory, tak bylo řečeno, že vlastně dobře, tak toto, když už bylo nabouráno v minulém volebním období, tak prostě budeme držet stejný princip, protože právě my máme jenom 3 zastupitele a STAN má 5, takže že budeme moci navolit do výborů i zástupce našich stran, vlastně, kteří samozřejmě zastupitelé nejsou. Ale to si museli teda udělat nějaký speciální o to vyhlášku, protože ten zákon říká... To byla úprava, byla úprava jednacího. Ještě poslední otázka, než se dostaneme k tomu globálnímu, které to je celostátní. Pane Urbane, máte tam někde po ruce, kolik která strana získala, já už si to totiž nepamatuju, posluchači taky asi ne, kolik která strana získala těch zastupitelů. Takže ANO má 19, vy máte 3. Jo? Takže STAN má 5, jste říkal. A je v radě. Jo, ano. Čekejte malý moment, já vám to teďka. Jo. Já vám to přesně zavím. Mě by zajímalo právě, kolik má ODS a kolik mají ty ostatní strany? Ne, ODS je v rámci Spolu. To je vlastně Spolu, to je Spolu je ODS, TOP 09 a KDU ČSL. Ano, podvod. Rycheckého podvod. No, ale moment. Já vám to za okamžik. Jasně, takže ještě jdeme, tak se vrátíme k tomu současnému stavu, kdy to vypadá, že SPD se ve sněmovně stala už jedinou opravdovou opozicí, ale vy jste mě řekl zajímavou informaci ohledně toho, co se stalo v roce 2021, kde byl počátek všeho tohohle toho, co se tady teďka děje, toho marazmu. A to bylo ve sněmovních volbách, kdy to začal Pavel Rychetský tím, že popřel sám sebe a změnil ústavní zákon, který sám navrhoval. Ale vy jste mi říkal, že ten zákon nepsal on, že to psal někdo jiný. A to je velice zajímavé. Ten zákon nepsal on, ale to psal europoslanec pan doktor Polčák. Jo, takže to bylo z jeho pera. Tak to je ten. Takže to začalo vlastně, to zase jde zpátky ke STANu. Tak to je ten europoslanec, ano. Co za svoji práci, za kterou je placen, tak žádal ještě miliony a miliony navíc od různých obcí. Je to tak. Ano, je to tak. Takže ten je i za tímhletím svinstvem a ten to asi prakticky vymyslel a Rychetský to jenom počkrábl. Zřejmě to tak bylo, nevím. Já u toho nebyl, ale vím, že to bylo původně vlastně právní kancelář pana doktora Polčáka tady toto sepisovala. Jaké v tom byly úpravy, neřeknu vám, ale víceméně ta hlavní myšlenka tak to vzešla. Tak a teďka jdeme k volbám prezidenta. SPD postavilo velmi dobrého kandidáta, protože Jaroslav Bašta je skvělý člověk s čistým štítem.
Ale dalo se očekávat, že neuspěje. Za prvé teda záměrně byl upozaďován a potom tam byla proti SPD už tradiční taková kampaň. Ale jak vy se díváte, pane Urbane, protože se samozřejmě ta celostátní politika promítá i do té Prahy. To jsou spojité nádoby. Jak vy vnímáte to, co se tady teďka děje v tom druhém kole, kdy je tady probíhá tak šílená masírka pro generála Pavla, za kterým nejsou žádné politické zkušenosti ani žádné činy pro republiku, nic. A na druhé straně tady je Andrej Babiš. Jak vnímáte tady ten souboj, pane Urbane? No tak to, ono to ještě bylo tak, že de facto, když to vemete, to říkal i pan Bašta de facto. On byl jediný, řekněme, nezávislý kandidát vůči globalistům, vůči EU, byl to vyloženě čistě národovecký kandidát, který by hájil české zájmy. Ano, ano. Všichni ostatní kandidáti, i ti, kteří se nedostali dále, možná vyjma pana Diviše, tak de facto to byli všechno kandidáti, ať už globalistů, nebo přímo vojenských kruhů amerických, nebo kombinace obojího. Jo? A víte, že vlastně sázeli na to, že buď bude to paní Nerudová, nebo generál Pavel. A dokonce doufali, že dokonce druhé kolo by vyšlo paní Nerudová a Pavel. Ano, jo, to ano, tak to bylo naplánované původně, ano. Jo, samozřejmě kolem toho se vedou různé spekulace, proč nejenom paní Nerudová tak začala padat a generál Pavel šel tak nahoru. Na to jsou různé teorie, to si mohou posluchači přečíst, různé názory. Jo, samozřejmě po bitvě je každý generál, takže teďka nenou každý ví, proč to bylo, jak to bylo, kdo koho podporoval a kdo pak koho přestal podporovat. No, ale to pouze pan Bašta byl ten, který opravdu hájil národní zájmy, hájil nejenom zájmy České republiky, ale de facto i zájmy Evropy, protože on říkal, že proměra nemá zájem na tom, aby vznikla ať už evropská válka, nebo dokonce, nedej bože, globální konflikt. Ano. To znamená, ten hájil nejenom zájmy Čechů, ale víceméně i všech ostatních normálních Evropanů, kteří se děsí z toho, když by měla nastat válka. Jo, citát pana Bašty byl, že lepší špatný mír než válka. No já bych si dovolil to možná upravit, že bych řekl, že každý mír je lepší než válka. Jo? No jak, co se definuje, co je špatný mír? Tak ano, je to tak. Mír máte lepší než válku, protože vždycky válka je důsledek toho, že lidé nejsou schopni se na něčem domluvit. Jo? A já to vždycky vidím jako takové selhání civilizace de facto. Tak ono, ta naše civilizace, to už je na jinou otázku, tak ta naše civilizace se blíží ke svému konci, mnoho lidí to nevnímá, ale lidi, co se zajímají jako podrobněji historií, tak přesně to, co se děje teď, tak to se dělo při každém konci různých civilizací, které tady od začátku světa už bylo neúrekom, jak říkají bratia Slováci. A takže si lidi asi to neuvědomují, ale ono to tak je. Nicméně teď by mě zajímalo za prvé váš osobní názor na to, koho jít ve druhém, jako člena SPD, koho jít ve druhém kole volit, protože já jsem samozřejmě volil se Jaroslava Baštu, celé naše rádio volilo Jaroslava Baštu a hodně našich příznivců, bohužel se dalo čekat, že neuspěje. Nicméně teď právě kvůli tomu, aby tady nebyl prezidentem voják, ale civilista, který nebude mít zájem o válku, ale spíš o prosperitu, aby mohli lidi nakupovat jeho Agrofertu v tom komplexu, tak jak vy se k tomu té druhé volbě postavíte? Já jsem měl dilema, abych se vám přiznal, a nakonec jsem se rozhodl po velkém přemýšlení, že k volbám půjdu, jak jsem původně nechtěl, a hodím to panu Babišovi. Jako protestní hlas proti válečníkovi
Pavlovi. Rozumím, rozumím. Já mohu říct si také v prvním kole, samozřejmě jsem volil Jaroslava Baštu, já pana Baštu znám osobně z různých vždycky jednání, co máme, konference nebo grémia SPD, a velmi si ho vážím, to je velmi moudrý člověk, jo, někteří lidé si myslí, že se tak projevuje, že je tichý, nebo že má problémy třeba se nějak prosadit, vyjádřit. Vůbec to tak není. Já bych řekl vždycky, čím je moudřejší člověk, tím se více drží stranou a hovoří velmi rozvážně a hovoří třeba i pomalu, protože člověk jeho formátu musí samozřejmě vážit slova, co říká. Ano? Takže samozřejmě v prvním kole jsem ho volil. A ve druhém kole, no to mám, jsem na tom stejně jako vy. Jo. Jak víte, SPD de facto přímo pana Babiše nepodporuje. Vnímáte stanovisko Tomia Okamury, který řekl, že vyzývá lidi, aby nevolili generála Pavla. Takže de facto jsou tři možnosti. Jo? Že se buď rozhodnou, že k volbám nejdou, nebo půjdou k volbám a hodí prázdnou obálku, nebo tedy budou volit Andreje Babiše. Ano, to je prostě, lidé jsou dostatečně moudří, aby se sami rozhodli, co chtějí udělat, nebo čemu chtějí zabránit. Takže to je na každém voliči. Jo, já jsem takový, já vždycky šel ke všem volbám, nikdy jsem neházel prázdnou obálku, říkám si, dobře, člověk má hlas a ten hlas má použít dle vlastního uvážení a rozhodnutí, takže to jsem, to rozhodnutí jsem udělal stejné jako vy. On teda Tomio na té tiskovce, mimochodem Tomio tady bude zítra od 8 hodin, to pro vás, vážení posluchači, kde se o tom taky budeme bavit přímo s ním, tak on řekl, že SPD v žádném případě nepodpoří kandidáta pětikoalice, což je generál Pavel. Ano. A já zase jsem říkal lidem jít k volbám, vážit cestu k volbám a hodit tam prázdný lístek nebo bílý lístek nějaký, to je naprosto zbytečný. Tady se nepočítá kvórum hlasů, tady se nepočítá nic, tady se počítají platné hlasy buď pro toho nebo pro toho. Ano, takže ano. Ti lidé, kteří tam říkali, a už mi to psali naši posluchači, že půjdou k volbám a hodí tam prázdný lístek nebo že tam přeškrtnou Pavla a napíšou tam Bašta, tak to je v podstatě, jenom si udělají vejšlap, udělají si procházku, je to naprosto stejně, jako kdyby nešli volit. Ale protože tady opravdu, a vy jste o tom hovořil, opravdu ta mezinárodní situace se nevyvíjí dobře a já mám ohromnou hrůzu z té eskalace a přerůstu do něčeho většího a věřím tomu, že Andrej Babiš jak prohlásil, že je proti válce, takže to myslel dobře. A proto tedy já osobně vyzývám i naše posluchače, pojďme k volbám v sobotu, nebo v pátek, kdo nemůže v sobotu, a hoďme to tomu Babišovi jako protestní hlas proti té pětikolce a generálu Pavlovi. Rozumím. Já mám ještě na volby víceméně takový názor, určitě znáte, pan prezident Zeman svého času hovořil o tom, že smysluplné by bylo zavést de facto povinnost hlasování. Některé evropské země to mají, jo, protože když máte demokracii, tak člověk by měl brát to vážně a vnímat důležitost de facto institutu, ať už voleb, hlasování, a nebrat to na lehkou váhu, nechodit tam a pak se rozčilovat, ať už v rodině, nebo v kruhu přátel, nebo po hospodách vést diskuze, jak je všechno špatně, a no tak člověk tomu musí nějakým způsobem přispět a snažit se to změnit. Takže já mám na to názor, já klidně bych zavedl povinnost zúčastnit se voleb. Prostě hlasovat, povinnost o to. Tak v tom jsme rozdílní. Já jsem zásadně proti tomu a vysvětlím vám hned proč. V minulém režimu byla povinnost jít hlasovat k volbám. Já jsem k těm volbám nechodil. A kromě jednoho jediného případu, dokonce ke mně přinesli urnu jednou a já jsem je nepustil domů. A kromě jediného případu, v jednom případě jsem za to, že jsem odmítl jít volit, dostal 500 korun pokuty. Tak ostatní ty případy, kdy jsem nechodil volit, tak mi procházely. Protože
Já jsem tehdy říkal, když mi tam přinesli tu urnu, já s nima mluvil z balkónu, tak jsem jim říkal, prosím vás, proč ke mně chodíte, tak si tam ten můj hlas hoďte. Já tady nemám výběr, teď je to jedna kandidátka, teď je to všechno směšný, to nejsou volby. Jo, a proto jsem zastáncem svobody. Ne, to s vámi souhlasím, no. Že ale to byl jiný režim, jiná situace, že tenkrát jste právě neměl volbu, nebyli různí kandidáti, jo? Nebyli odlišní, tenkrát to všechno byly to strany Národní fronty, že tak ono to bylo na stejno, právě. Jestli se to hodil komunistům, nebo tenkrát, že Československá strana lidová, nebo socialistická ještě tam byla. No. Prosím? Ještě Československá strana socialistická. Ano, socialistická, přesně tak, ČSSS. Ano. Já vyznávám maximální svobodu rozhodování člověka, tedy i svobodu rozhodování jít volit nebo nejít volit. Je to na každém z toho, těch našich lidí, těch voličů, je to na každém jejich svědomí a vědomí. Pokud jsou lidé, kteří já znám člověka, je to skvělý člověk, je to kamarád, opravdu je to odborný, je to perfektní řemeslník, abych tak řekl. A ten vůbec nechodí volit. Rozumím. Ne, je to uvážení každého, víte, já jsem v tomhle konzervativní. Víte, třeba svého času i Margaret Thatcher, ta vlastně říkala, demokracie to je především o disciplíně. Jo, a tady tohle vidím jako určitou formu disciplíny. Prostě člověk by se měl podílet, vyjádřit svůj názor k tomu, jak se stát spravuje, nebo město, nebo, no, takže vlastně ty volby jsou tou součást. Ale vím, to je detail na tom. Jasně, to by se museli ty lidi procházet nějakým školením. Jo, ale ještě k tomu generálu Pavlovi, víte, to s vámi souhlasím, on je to de facto kandidát pěti koalice. A tam je pak jedno, asi situace, která nastane a pro hodně voličů to zřejmě bude rozčarování. I když teďka byl prezident Zeman, tak on využíval práva veta jako prezident věcí, s kterými principiálně nesouhlasil. Nebo vláda vnímala to tak, že když je něco, s čím už tušili, že prezident bude principiálně nesouhlasit, tak to ani neskoušeli poslanecké sněmovně prohlasovat, protože tušili, že pak třeba tu dvoutřetinovou většinu by neměli. Jo, teďka to bude tak, že de facto poslanecká sněmovna, tak to je pod kontrolou pěti koalice, senát jak bysmet, a když de facto prezident bude s vládou souznít, tak se dá říci, hodně lidí ví, mnoho zákonů je připravených v šuplíku. A doteď bylo jasné, že by to úplně neprošlo za současného prezidenta a minulé vlády. To znamená, současná vláda tím, když má 108 a nebude nebezpečí, že prezident by tyto zákony nepodepsal, tak různé zákony spatří světlo světa, které pak projdou. Jo? A můžeme začínat korespondenčním hlasováním, můžeme pokračovat eurem, můžeme pokračovat různými dalšími prostě daněmi, které se zavedou, zvýší a tak podobně. Takže zřejmě asi pro pak hodně velké procento občanů to bude rozčarování a pak si budou říkat, kdybychom toto tušili, ale toto se prostě v historii bohužel v Čechách nebo býval v České republice nebo kdysi v Československu se často opakovalo, že bohužel lidi udělali chybu, které pak následně litovali. Tak ono to není jenom v Čechách. Já vím, máte pravdu. To stávalo jinde, ale já jsem, co říkáte tomu, pane Urbane, já jsem nedávno viděl někde na internetu takovej flash rozhovor s panem generálem Pavlem, a tam mu se dávali otázky a aby odpovídali si ano nebo ne na všechny otázky, které jdou proti lidem, proti českým lidem, odpovídal ano. Přijal by euro? Ano. Zvýšil by koncesionářské poplatky na televizi a rádio? Ano. Zvýšil by veškeré daně? Ano. Zvýšil by daně z nemovitostí? Ano. Zavedl by nebo podporoval by euro? Ano. Jo, a potom dokonce, on potom sice říkal, že to bylo smontované, ten rozhovor, ale já jsem, a mám ho tady, jo, mám schovaný ten rozhovor, vyšel to, bylo to na internetu, kde ještě před prezidentskou kampaní prohlásil, že jedna z možností, jak pomoci Ukrajině je,
i vojenská pomoc českých vojáků na Ukrajině. Pak to sice dementoval, ale já se říkám, pane Urbane, jestliže někdo vypustí tato slova v jakémkoliv kontextu, tak ta slova řekl. Přece se nemůžou dát do úst jiná slova, než řekla, byl to jeho hlas. Takže z toho já mám taky. Já rozumím, já to viděl taky, on to pak dementoval, že je to vlastně fake news, že je to natočené, jo, že je to upravené. Nevím, jo, to se těžko komentuje, tak to berme, že to je tak nebo onak. Jo. Ale de facto, co se děje s současnou vládou nebo s globalisty nebo jak tě různě nazýváte, elitáři v Evropě. Víte, tím, jak se dějí ty změny a ty změny prosazují, tak oni už de facto musí vycházet ven s tím, co v reálu chtějí dělat a to, co podporují. Protože dlouhou dobu se to třeba v západní Evropě tak různě tajilo, nebo to bylo takové, se to nějak povídalo kolem, ale neřeklo se to napřímo. Ale teďka vlastně, když řekněme, no, znáte pojem nový začátek, že New Reset, jo? Vlastně, když tyhle ty věci už postupně se dostávají do reality, tak víceméně lidé, kteří současnému světu vládnou, nebo jsou víceméně, se vezou s těmi lidmi, kteří vládnou nad nimi a oni plní tu agendu, tak de facto oni už otevřeně říkají to, co budou dělat. Jo, protože tyhle lidi to všichni říkají, jo, že co budou dělat. A no, bohužel, to je pak úsudek lidí, jestli si říkají ne, tomu já nevěřím, nebo jestli jim je to jedno. Ale to je to, co se v současné době řeší všude po západním světě, že máte různé blogery a různé osobnosti i v západním světě, kteří na to upozorňují a varují před tím a říkají lidem, poslouchejte, přemýšlejte, rozhodněte se správně. No, takže víceméně generál Pavel říká to, co říká, prostě on to tak bere, on tomu věří, prostě to říká a to, co říká, tak doopravdy prostě udělá. Samozřejmě, protože taky má školení z Langley, že jo? A nebo z jiného města, to já nevím, jestli byl přímo v Langley, ale než šel do té funkci do NATO, tak tím školením musel projít. Ale vrátím se teďka k Praze. Primátor Hřib, když začala ta vlna, migrantská vlna z Ukrajiny, tak prohlásil, že vyčlení nějaké ubytovací prostory pro ty migranty. A nedávno jsem o něj, no jestli tak měsíc, slyšel, že to budou prodlužovat, včetně vyplácení těch dávek. Zatímco například vedlejší Polsko, tak to už za prvé nevyplácí žádné sociální dávky ukrajinským utečencům, kteří vlastní drahá auta. Tam bylo stanoveno dokonce nějaký limit. A těm dalším už nebude poskytovat ty štědré dávky. Jednalo se na zastupitelstvu Prahy, nebo jestli máte informace, jestli na té radě, jak to s tím bude? Bude Praha dál, a byly to veliké peníze, které do toho šly, bude Praha dál cpát peníze lidem, kteří a ty bohatí, kteří tady jezdí těmi velikými bouráky drahými většinou, tak to jsou lidé, kteří si zaplatili v dolarech, aby nemuseli být odvedeni. A my je tady živíme. Tak to, no je tohle, co de facto v gesci ministerstva, jo, to vyplácí, jo, to je ministerstvo sociálních věcí, hovoří do toho taky ministerstvo vnitra, to přímo nedělá Praha. Tam byl konflikt třeba mezi ministerstvem a Prahou, jak víte, v jednu dobu, když vlastně Praha byla totálně už přeplněná, přeplněná uprchlíky z Ukrajiny a už to Praha nezvládala, tak tenkrát primátor Hřib řekl, že už to Praha nezvládá a de facto uzavřeli to přijímací centrum, které bylo. Ano? A pak víte, jak se řešila situace na hlavním nádraží, jak to nakonec dopadlo. Jo? To pak, myslím, že to bylo ministr vnitra, to pak dohodl s ukrajinským, že vlastně to se všechno pak vyřešilo a ti lidé prostě jeli někam jinam. Jo, takže to od toho si Praha udychla, to se vyřešilo.
No, ale takhle, máte pravdu, v Čechách se platí více než v Polsku, ale to je věc vlády. To jsou dávky, které rozhoduje vláda. Co nás spíš v Praze, to jsme měli i v programu a o tom jsme hovořili a de facto to se ukázalo, které slabiny má Praha. Ano? De facto neexistuje výstavba městského bydlení, nájemního bydlení. Zjistilo se najednou, když tady přišli uprchlíci z Ukrajiny, kolik tisíc městských bytů je prázdných a potřebovali pouze rekonstrukce. A jak magistrát, tak městské části tvrdili lidem, kteří byli potřební, ať už to byly matky samoživitelky, ať už to byly lidé handicapovaní, ať už to byli seniori, kteří neměli pořád někde bydlet, neměli na nájem, tak ty čekali, byli na pořadnicích, na městské nebo obecní byty a tvrdilo se jim, že žádné nejsou. A najednou jsme zjistili, to se měli na výboru, kolik tisíc bytů de facto město a městské části vlastní a které se najednou začaly urychleně rekonstruovat, ano. Aby byly pro ukrajinské rodiny. Jo, tak jsme říkali ano, v pořádku, dobře, ale proč se to nedělali předtím? Pro české lidi. Proč se tvrdilo, že to nejde, že to není a že se do toho nebude investovat a podobně. Jo, to samé máte se školami. Jo, najednou vyšlo najevo, jak je nedostatek míst ve školách a vlastně všech stupňů. Mateřské školky, základní školky, teďka dokonce i střední školy v rámci Prahy. Nedostává se míst, takže mohu říct si, třeba dneska jsme SPD, zastupitelé 3, seděli s primátorem Hřibem, protože on nás vyzval, předtím už vyzval ANO a následně vyzval i nás SPD vlastně k legitimní diskuzi s primátorem nad prioritami našeho klubu v krátkodobém a střednědobém rozvoji a správě hlavního města Prahy. Takže tam jsme tady na toto přímo upozorňovali. Chceme zahájit výstavbu nájemního bydlení, chceme podpořit družstevní bydlení, chceme změnit de facto přidělování obecních bytů, změnit kritéria, kterými jsou přidělována, protože třeba samoživitelky, pracující ženy s dětmi de facto v těch kritériích, když se jim sečtou body, tak jsou až někde úplně na chvostu. Jo, s tím, že chceme zajistit také místa ve školách všech stupňů, začínají mateřskými školkami a končí středními školami. Ano. Takže toto jsme vlastně všechno tlumočili, jo, a de facto na tomhle prostě všichni najednou tvrdí ano, začneme se tím zabývat. Jo, tak říkáme, no dobře, tak si tím začínáme zabývat teď a proč se tím nezabývalo poslední 4 roky aspoň už. Jo, takže tohle Prahu tíží. Jo. V Praze třeba za poslední 4 roky se nepostavil jediný dům pro seniory. Proč? Jo, razí se politika komunitní sociální péče. No dobře, ale to není jenom jedna varianta. Jo, to může být právě více způsobů. Takže budovat domy pro seniory, tak třeba říkáme, tak postavme v Praze aspoň každý rok dům pro seniory určité velikosti. A i pro dlouhodobě nemocné LDNky a domy s pečovatelskou službou. No toho všeho se nedostává. Jo, takže Praha tyhle ty věci musí dělat prioritně. Jo, pro potřeby Pražanů. Jo, Pražané jsou na prvním místě. Pane Urbane, jak to bude řešit to nové vedení Prahy? Já nevím, jestli jste o tom hovořili, ale tak se ptám aspoň na postoj SPD. V posledních 6 letech začalo to už za Krnáčové, pokračoval v tom Hřib a ten masivně se rozšiřovaly, a jednotlivé městské části samozřejmě, se rozšiřovaly modré parkovací zóny, kde si lidé museli, ti Pražáci, zaplatit to stání. Jenomže každý den za prací dojíždí do Prahy, já teďka nevím přesně, ale okolo 100 000 lidí. Kam ty lidé mají postavit ty auta, protože hromadné dopravy z těch obcí a to se omezuje, vlaky a všechno, když jsou všude ty modré zóny. To je jedna věc. A druhá, jak to mají dělat řemeslníci? A teď vám řeknu konkrétní případ, který mi popsal jeden náš posluchač. Je malířem pokojů. A je zřejmě dobrý malířem pokojů, protože je velmi vytěžován. A on říká, že má zaplacené parkovací místo na modré zóně na Praze 3, ale když jede s tou dodávkou třeba na Prahu 5, 1, 2, kamkoliv jinam, tak
A musí tu dodávku přivízt, tam zajet, protože tam veze ten materiál a to nářadí. Tak riskuje odtažení a velké pokuty. Nikdo mu nikde na to magistrátu, když se na to ptal, neporadil, jak to mají dělat ty řemeslníci, kteří musí po zákaznících jezdit těmi dodávkami anebo i většími osobními auty. Rozumím, to je problém, který máme taky v programu a máme na to různá řešení. Jo. My chceme, aby ty modré zóny, aby tam samozřejmě byla zásadním způsobem snížená cena za toto stání. Jsme navrhovali v programu, aby to bylo 500 korun na rok. Hmm. Teď to stojí kolik? Teď to máte různě, jestli je to první auto, nebo druhé, třetí řemeslníci, to jsou pak další, to pak jde do tisíců. No právě, ano, ano. To jsou desítky tisíc pak. A zároveň pro mimopražské, víte, právě když byli Piráti a Praha sobě, tak ty zastávají názor, čím se staví víc ulic, tím je tam víc aut, čím se staví víc parkování, tak tam stojí také víc aut, takže ideálně, aby vůbec ani auta nejezdila do Prahy, takže vlastně nestavili žádné parkovací domy. Dokončil se pouze jeden na Černém mostě, který de facto už se projektoval, já vím, ten se projektoval někdy v roce 2012, no po 10 letech se de facto realizoval. A my jsme toho názoru, aby se stavěly hromadně parkovací domy právě pro mimopražské, aby mohli dojet ke stanici metra, tam auto zaparkovali. Jsme toho názoru, aby tato parkování bylo zdarma, jak víte, Piráti, původně to bylo 50 korun a teďka na mnoha z těch takzvaných park and ride v Praze, tak zvýšili to na stovku, na 100 korun. Takže tady toto, aby vznikalo kolem Prahy, na výpadovkách právě, kde lidé přijíždějí do Prahy a mají tam přímo napojení na stanici metra, nebo jiné MHD, tam tramvaje. Jo, teďka se mělo stavět tady jeden parkovací dům na Opatově. No a to výběrové řízení teďka bylo zrušeno, protože tam zase v tom byly takové takže se bude vyhlašovat znova. No a pro řemeslníky, my právě na to máme názor, aby existovala parkovací karta pro řemeslníky, aby to bylo v rámci několika městských částí. Jo, protože jinak de facto by si museli kupovat parkovací kartu na každou městskou část. Tam, kde by jeli za zákazníkem, že jo? Přesně. A kdyby neměli tam zrovna... jsme toho názoru, a to jsou jiné programy, co my máme na podporu pražských podnikatelů. Ano, snížit třeba nájmy. Pane Urbane, promiňte, to si povíme, to mě zajímalo o těch podnikatelích, co máte programu a co budete prosazovat, ale my teďka máme 20. hodinu, ano. A to je přestávka do 8:45, aby jsme si odpočinuli a posluchači by si mohli udělat kafe nebo nějakou vodu. Takže vážení přátelé, vy můžete psát SMSky na pana Urbana, zastupitele za SPD Prahy, magistrátu, na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756 a ve 8:45 samozřejmě budete moci i volat přímo do vysílání. Pane Urbane, když zůstaňte prosím připojený, děkuji. Aby nám to nevypadlo, funguje to dobře. Mohu jenom jednu věc doplnit, jak jsem se ptal, pane Kapele, na ty počty zastupitelů za jednotlivé kluby. Ano. Jak jsem vám říkal, za nás, že jsou 3, za STAN je 5, jak jsem vám rovně říkal, Spolu má nejvyšší počet, ti mají dohromady 19, jo, ANO mají 14, Piráti 13 a Praha sobě 11. Jo, dohromady nás tam 60-65. Tak jenom jste měl tenhle dotaz. měl, protože sám byla řeč, že má ANO 19, tak to má Spolu 19. Ne, spolu, zase jsem říkal, Spolu má 19, ANO má 14. Takže ANO je druhý největší. Jasný. Díky za informaci. Děkuji vám, děkuji. Takže ve 8:45 opět naslyšenou, pane doktore. Ano, budu se těšit, děkuji vám. Máme po přestávce. Já volám pana Milana Urbana, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. Pane Urbane, vy jste tam chtěl říct něco před přestávkou, já jsem vás přerušil, tak teďka byste to mohl, měl čas a prostor to dokončit. Já jsem de facto hovořil o tom, jaké jsou počty členů jednotlivých klubů na zastupitelstvu a bavili jsme se následně o parkovacích zónách v rámci Prahy, výstavby parkovacích domů a de facto podporou podnikání, kterou my navrhujeme. Ano, tak, podpora třeba podnikání. Jsme nakousli tu věc, že my bychom rádi, aby byly parkovací karty pro živnostníky napříč Prahou.
aby prostě vždycky živnostník, který, řekněme, jak to říkal jeden z vašich posluchačů nebo vám psal, že třeba potřebuje jezdit s dodávkou po třech, po čtyřech, po pěti městských částech, tak aby de facto měl parkovací kartu, která mu na tyto všechny městské části platí. Jo? Případně prostě na celou Prahu. Máte různé kuriéry, máte rozvážkové služby, ano, máte řemeslníky všeho druhu, kteří musí zajet k vám domů, že nemohou vám přinést nějaké náhradní díly, nosit to někde v tašce nebo po kapsách, prostě, že to nejde. No, takže tady toto. A pak samozřejmě uvažujeme i nad tím, jak pomoci živnostníkům a podnikatelům v Praze. Ano, my bychom chtěli omezovat, a to de facto to je i normálně pro fyzické osoby, co máte daně z nemovitostí, ty bychom chtěli vrátit na úroveň minimálně aspoň před 4 lety, jo, vrátit to na úroveň roku 2018. Chtěli bychom snížit i nájmy pro jak fyzické, tak právnické osoby. Ano, podnikatelé, a to jsme si třeba říkali, podnikatelé, kteří jsou pláci daní v Praze, pražské firmy, aby de facto platili nižší nájem, ať už za pozemky nebo za objekty, v kterých v rámci hlavního města Prahy podnikají a jsou v majetku, ať už hlavního města Prahy nebo svěřené městským částem. Jo, tady v tomto jsme řešili třeba konkrétní i příklad. Jo, máte to tak, že v rámci gastronomie, v rámci restaurací, nájmy, které jsou za předzahrádky, upříkladu ty nájmy, které máte v centru v Praze 1, tak tam už máte výše těch nájmů, to už máte srovnatelné, ne-li vyšší to, co se platí ve velkých německých městech nebo rakouských. Ano, to je pak prostě zoufalost. Tohle z toho samozřejmě ničí pak podnikatelské subjekty v rámci Prahy. Takže toto všechno bychom chtěli narovnat, udělat to více finančně prostě snesitelné pro podnikatele a věříme, to se pak objeví i v cenách. Víte, když lidé mimo pražští jedou do Prahy, jdou někam do restaurace v centru, tak se nestačí divit, jaké jsou tam obrovské ceny. No, to má taky všechno vazbu. Nejenom, že teda ten restauratér má třeba marži nějakou, prostě řekněme, ale je to dáno už i tím, jaké tam platí nájmy za pronájem, kolik tam platí za předzahrádky a všechny tyto další věci navíc. No. Ale myslíte si... Chtěli bychom podporovat i granty podnikatele, kteří prospívají v rámci veřejného prostoru, kteří přispívají, mají služby, které jsou pro Pražany důležité. Pane Urbane, myslíte si, že jste hovořil o těch daních z nemovitostí, myslíte si, že to má šanci vůbec o tom hovořit na zastupitelstvu, tak tam se o tom hovořit může, ale tady pan Stanjura, pan Rakušan a on o tom hovořili další, že se má zvyšovat cena právě za, teďka v současné době se projednává zvýšení daně darovací a dědické a dokonce se uvažuje o tom, jak to přišli Piráti, proto prohráli volby, ale uvažuje se o tom, že by se měly právě ty daně z nemovitostí počítat nikoliv teď, jak je to z metru a z pater, ale z procento nebo dokonce až 2% z tržní ceny. No tím pádem ale by maximální většina Pražanů, kdyby toto bylo, zatím to ještě nenavrhli, ale kdyby to navrhli, a já se obávám, že s tím počítají, tak řeknu potom, když tak proč, tak to v podstatě je likvidační pro většinu Pražanů. Pro většinu lidí, nejenom Pražanů, ale většinu lidí v republice. Souhlasím s vámi. Podívejte se, my tohle máme v programu SPD v rámci Prahy. Víte, co prosazují SPD v parlamentu. Prostě dobře, tak ze 65 zastupitelů jsme pouze v Praze 3, ale my budeme náležitým způsobem slyšet a všechno toto prostě budeme neustále opakovat nahlas do tisku, na tiskových konferencích, budeme dělat prohlášení tisková před každým zastupitelstvem, aby Pražané viděli, co je na programu jednání zastupitelstva, jak se ke kterým bodům stavíme a co jsme zásadně proti a co bychom rádi změnili. Víte, Tomio Okamura říká prostě, ať začne vláda stát šetřit od sebe a to říkáme my to samé v Praze.
Já třeba málo lidí ví, ale rozpočet hlavního města Prahy, to je řádově kolem 100 miliard ročně. To znamená, když vezmete to jedno volební období 4 roky, plus máte dotace z Evropské unie, plus prostě jiné další příspěvkové organizace, peníze, když jdou odjinud, tak víceméně Praha prohospodařila 500 milionů korun za poslední volební období. Ano, a vidí Pražané, že se něco zásadním způsobem pro Pražany zlepšilo? Spíš vidí opak. Ano, tak my říkáme právě, chceme audity všech společností městských. Jo, ale samozřejmě záleží, jak se ten audit zadá. To znamená, chceme audity, které odhalí, co se tam v reálu děje. Víte, že se třeba hovořilo o tom, že se bude zdražovat jízdné MHD v Praze, tak my říkáme ani náhodou. Jo, když víte, jak je kauza Dozimetr a tam, jak vyšetřuje policie České republiky, tak odhadují tam šedou zónu někde kolem 3 až 5 miliard, tak je tam peněz dostatek, když je tam možnost si to ještě tam rozebírat. Jo, tak jaké zdražování jízdného? Ani náhodou. Ano, a to samé daně z nemovitosti. Řada městských částí, kde už předem byli Piráti a starostové nebo Praha sobě, tak tam se zvyšovaly daně z nemovitosti mrknutím oka o 100%. No. Proč? Proč? To není třeba vůbec. My chceme naopak, máme v programu a chceme prosazovat snižování daní z nemovitosti. Zpětně, 4 roky zpět, 6 let zpět, prostě do začátku předchozího volebního období. Jo, protože to se neustále tahají peníze Pražanům z kapsy. My prostě SPD chceme, aby naopak lidé měli více peněz, protože už jak máte inflaci, co se všechno zdražuje, to je samozřejmě téma samo pro sebe, že umělé zdražování a ta inflace, čím je vyvolána celá ta energetická krize, je umělá, ale prostě lidé musí ty složenky platit, to jim nikdo neodpustí. Jo, a že zastropované jsou ceny energie, no dobře, je to zastropované tím, že vlastně to, co je nad tu zastropovanou cenu, tak to vlastně stát platí firmám distribučním. Jo, to znamená, tím se zase utrácejí peníze z daní, které měly být na něco jiného. A ty právě měly být třeba na zdravotnictví, na školství, na penze a tak dále. Jo, to znamená, tohle je skandální, to, co dělá vláda, skandální to, co dělalo vedení Prahy, rada hlavního města Prahy, a jestli v tom to bude dále pokračovat, tak samozřejmě my budeme slyšet na každém zastupitelstvu a i prostě mezidobí na tiskových konferencích a v prohlášeních a tak dále. Tak jo, prostě Pražané nemusí vědět, co se v reálu děje. Máme tady telefonát. My chceme zvýšit příspěvky naopak pro handicapované, my chceme zvýšit příspěvky na rodiny s dětmi, chceme, to jsme právě diskutovali ku příkladu dnes s primátorem, že chceme, aby město podpořilo mimoškolní aktivity dětí, protože víte, po covidu hodně dětí prostě si navyklo na to, jak byli doma, takže prostě sportovní kluby mají problémy, kroužky dětské nejsou naplněné a když už, tak vlastně rodiče nevědí pomalu, kde na to brát, tak chceme přispívat 5 000 korunami na uhrazení nákladů mimoškolních kroužků na každé dítě ve věku 6 až 15 let. Jo, chceme zároveň zavést vouchery, to už jsme se na to téma bavili, aby zase sportovní kroužky, jeho sportovní oddíly, aby se na to přispívalo polovinou ceny za členství v takovémto sportovním oddílu pro rodiny. Jo? A když jsou pak dotazy, kde na to brát, no právě vám říkáme, že Praha má 100 miliardový rozpočet. Tak kam, kde jsou všude ty peníze. Jo, takže třeba chceme prosadit, aby chceme prosadit audit takzvaných neziskových společností, jo, politických neziskovek. Jo, chceme prosadit finanční transparentnost všech neziskových společností. Jo, tam jdou obrovské peníze. Příspěvkové organizace hlavního města Prahy, tam jdou miliardy. Proč? Pane Urbane, máme tady telefonát, tak je to aby... zapotřebí kvůli grantům na Evropskou unii. Jo? Tohle jsou všechno požírači miliard. Tak. A pak lidé, normální lidé prostě nevědí, jak zaplatit složenky. Tak, teďka máme tady ten telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, já mám dotaz, jestli může pan Urban říct 3 až 5 věcí, kde by Praha mohla ušetřit na provozu. To je vše, díky za tím, naschle. Díky, naschle. Ano, na provozu. My právě chceme udělat audit a chceme mít jasnou transparentnost všech neziskových organizací, které Praha podporuje, a zároveň všech příspěvkových organizací, které Praha zřídila a má. A některé tyto organizace my chceme rušit
jejich aktivitu převést na odbory, které jsou v rámci hlavního města Prahy. Ano, třeba říkáme, proč je zapotřebí pražskou developerskou společnost mít extra. Máme odbor investiční, máme odbor hospodaření s majetkem, tak je tam vemou třeba několik úředníků navíc a není třeba na to mít extra společnost, která má x milionů nákladů. Jo, to samé máte třeba Pražský inovační institut, proč mít tady toto a tak další. Ono je toho strašně moc. Pak plus zároveň jsme navrhovali snížit za to volební období o 20% de facto náklady na řízení magistrátu. Třeba navrhujeme lidé, kteří odcházejí do důchodu, aby vlastně jejich místa nebyla nově obsazována, ale víceméně tato práce byla rozdělena mezi stávající zaměstnance těch odborů. Ano, takže snižovat náklady, snižovat počet úředníků na magistrátě. Takže tady toho je opravdu hodně kde začít. Já jo, jsem také chceme navyšovat, na druhou stranu město by mělo hospodařit, jak víte, tady se 30 let neustále něco prodává. Pozemky se prodávají, objekty se prodávají, tak my jsme toho názoru, město by mělo přestat prodávat, mělo by případně, když už tak pronajímat, a zároveň město by mělo naopak nakupovat, rozšiřovat svoje statky. Pane Urbane, bylo známo, že pan primátor Hřib měl 17 nebo kolik placených poradců. Má je ještě, anebo se tam uvažuje o tom, že by se taky snížil počet těch poradců, kteří dostávají poměrně veliké peníze? No samozřejmě poradce má, ale víte, pamatujete si ještě, když jdeme do historie, když byla primátorka paní Krnáčová za ANO, tak se kritizovala, to myslím, měla jenom 5 poradců, no prostě mnohem, mnohem menší číslo. Jo, a v současné době tam máte neuvěřitelné množství poradců. Ale ono to běží hlavně přes ty další neziskovky a různé příspěvkové organizace, které se údajně zřizují proto, že si to vyžaduje Evropská unie na řízení a spravování a administrativu různých dotací. Tak, teď se zeptám jako úvod k dalšímu dotazu SMS-kou. Chodíte, pane Urbane, jako předseda klubu zastupitelů na grémia SPD nebo na nějaké to vedení jejich, abychom věděli, jestli o tom budete vědět, o té otázce, anebo to dostáváte zprostředkovaně? Já na to chodím, když jsou grémia, tak na to jsme zváni a na konference, jo, nejenom já, ale i další, vždycky jmenujeme zástupce SPD za Prahu, ale navíc de facto takto komunální politiku má na starosti místopředseda Radim Fiala, a takže s ním jsem v osobním kontaktu prostě nakrátko přes mobil, přes SMSky, co je třeba, a to samé s Tomiem Okamurou. Ano. Takže víceméně tam mám otevřené dveře jako předseda klubu, takže řešíme věci i třeba, když je hlasování na zastupitelstvu a nějaký důležitý bod, tak samozřejmě vždycky třeba zvednu telefon nebo napíšu SMSku, jak tady toto vidí. Ano. Takže koordinujeme samozřejmě pražskou politiku s vedením SPD. A takže tyto informace, řekněme, mám z první ruky, nebo zase ode mě a i od kolegů, ať už Pepi Nerušila, který je spoluzastupitel a je předseda SPD v Praze, a od pana profesora Sajdla, tak de facto my máme přímý kontakt na vedení SPD. Takže toto funguje velmi dobře. Tak a k tomu se naváže otázka, proto jsem se na to ptal. Dobrý večer oběma pánům i posluchačům. Zajímalo by mě, zda někdo z SPD řeší tu situaci v Libavé. Děkuji za informaci a hezký večer, s pozdravem Jiří Langmajer z Kladna. Mám na mysli pana Langmajerna, má na mysli ten výcvik ukrajinských vojáků, který bude stát miliardu korun. Mají tam být celkem 4 000 a pokud mě paměť nemýlí, tak teďka už by tam měl probíhat výcvik druhého kontingentu. Prvé to bylo asi 900 nebo 800 lidí. Tak SPD, jak Radek Koten, tak Tomio Okamura říkají, že se na to podívají. Jestli máte nějaké informace o tom, a jinak pro pana Langmajera, zítra od 20. hodiny tady bude předseda SPD Tomio Okamura u mě, takže se ho budete moci zeptat přímo, když tak. Ale pane Urbane, jestli máte informace, tak
bych to rád taky slyšel. Já bych řekl, to se zeptejte napřímo zítra, zítra to my, ale samozřejmě to SPD řeší na parlamentní úrovni ve sněmovně, k tomu měli i diskuzi a k tomu měli příspěvky v rámci diskuze. Jsou proti tomu zásadně, samozřejmě. Tam se jednalo o to, že byl návrh, aby se vytvořila komise parlamentní, včetně opozice, aby tam byli, a aby se tam jeli podívat, jak ten výcvik vlastně probíhá. Aby vůbec veřejnost věděla, co se tam děje. Rozumím, rozumím. No, jak vám říkám, já s vedením SPD, my řešíme komunální politiku pražskou, jo? Samozřejmě celostátní, o tom jsme informováni, ale tady to, k tomuto detailní informace vám nemůžu říci. Jo? Zeptejte se přímo. Zítra se zeptáme tomu, já ano. Jo, spíš my řešíme tady co se týká Prahy, co se týká zprávy hlavního města, jak na to reagovat. A na druhou stranu vlastně řešíme to, co vidíme v Praze, co by, nějak víte, Praha jakožto kraj má legislativní možnost vlastně navrhovat zákony do sněmovny. Takže jsme se bavili o tom, co třeba jako Praha bychom viděli důležité, co by se mohlo projednávat v poslanecké sněmovně. Jo, co se týká daňové zátěže, jako příkladu, ano. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tak vám můžu říct, že na té Libavé zatím nikdo není. Není. Teprve mají přijet, zatím jim to tam akorát chystají, takže mají přijet. A ty německý šroty, ty, ježišmarja, jak se to jmenuje, ty tanky. Leopard. Tak 4 Leopardy mají v Přáslavicích, tak už je tam zkoušijou. Takže je zavřený prostor a teprve ti Ukrajinci mají přijet. A bavil jsem se s klukem přímo, co tam dělá, tak si senka jezdil akorát odpočnout, leží ho tam a nedělají vůbec nic. A to nás stojí miliardu. Odpočívají. Ano, a jinak Filipčík Norberčany. Takže já mám tady prostor hnedle vedle. Takže díky za informaci. Děkuju. Nemáte zač. Mějte se na schle. Zdravím, mějte se na schle. Takže zatím tam nejsou, jsme se dozvěděli. Takže a že se tam v podstatě nic neučí. No, je to zase jenom, asi si tam jezdí odpočinout a zrekreovat se. Nevím. Tak, mám tady další dotaz. Takže Česká republika bude fungovat jako protektorát za druhé světové války, kdy už tady byly lazarety a vojáci Wehrmachtu odpočívali a nabírali novou sílu. Ano, ano, ano. Konkrétně já jsem ze Staré Boleslavy. Moji prarodiče a rodiče tam bydleli taky. Takže, protože můj strejda a děda byli v odboji, byli u partizánů, můj strejda z jedné z té přestřelce o revoluci, tak dostal střelou dum-dum do nohy a byl to mladý kluk tehdy a dokonce života kulhal. A tak tam v Houšce, tam byly dřív za první republiky sluneční a bahenní lázně a právě během protektorátu tam byl i německý lazaret pro lehce zraněné. Takže o tom vím. A museli tam místní mladé holky je tam nadirigovali a museli tam dělat ošetřovatelky, i když ošetřovatelky nebyly. Museli tam posluhovat a uklízet a tak dál. Takže to se... Nemocnice velké byly lazarety, třeba Tomerova nemocnice, to byl vojenský lazaret komplet celá. A další nemocnice, těch bylo hodně, že... Protože vlastně to byla tady klidová zóna, že tady nebyly nálety, vlastně nic, tak... No. Tak další dotaz tady máme. Dobrý večer, pánové. Mám dotaz v souvislosti s dle mého bezpracnými výběry peněz z městských zón, které jsou ty modré zóny. Kam vybrané peníze jdou, do městských částí či do rozpočtu hlavního města Prahy? Jdou alespoň na opravy silnic a chodníků? Vím, že to kontroluje firma Eltodo. Díky za odpověď i pořad paní Marie. Ano, děkuji za otázku. My chceme právě prosadit, aby tyto peníze šly vyloženě na technickou infrastrukturu města. Ano, momentálně ty peníze jdou normálně do rozpočtu. Ano, a tam se ztratí, tam se rozplynou. Ne, na jiné věci, takže my chceme, aby to šlo vyloženě na technickou infrastrukturu. Ano, je to jasné. To třeba financování těch parkovacích domů, že? No tak já se pamatuju, že už dříve za minulého režimu, ke konci toho režimu,
tak se začaly dělat na krajích Prahy takzvané záchytné parkoviště, nebo záchytná parkoviště, kde ty venkovaní mohli přijet, postavit tam auto zadarmo. Zadarmo se to tam nechalo, to auto, ale nebylo to hlídané, to je pravda. No a bylo to většinou u stanice, nějaké konečné stanice elektriky, nebo u metra, a tyhle ty zóny, já si pamatuju, že jsem využíval toto záchranné, záchytné parkoviště, záchytné parkoviště ve Strašnicích, a když jsem tam jel potom teďka, asi před 2 lety, tak na tom place, kde bylo to záchytné parkoviště asi pro 300 aut, tak ten tam, teďka tam stojí nějaká administrativní budova. Tak s tím se nepočítá, s těmi záchytnými parkovišti. Ne, to jsou právě tím park and ride, jo? Ale jak jsme říkali v uplynulém volebním období za Pirátů a Prahy sobě se jediné nepostavilo nové, dokončila se výstavba toho parkoviště na Černém mostě. A my bychom rádi, aby ty parkoviště vznikaly na všech takto radiálách, co míří do Prahy, kde jsou stanice, ať už metra nebo tramvaje. A rádi bychom, aby tato parkoviště byla zdarma a zároveň pak tomu byla i jízdenka na MHD. Tak a teďka by měl... Je i otázka ceny MHD, že my chceme minimálně prostě držet tam, kde je, případně to dále dotovat pro Pražany. A to by bylo možné i společně pak se Středočeským krajem de facto, ano? Ano. Tam se dá domluvit, aby se vlastně toto pak dále ještě více dotovalo. Ono momentálně na dopravní podnik hlavní město Praha přispívá řadově 15-16 miliardami. Ano, a my jsme se ptali na to, co by to znamenalo jízdné zdarma pro Pražany, kolik by to znamenalo dotaci navíc. Ano. A to nám bylo řečeno, že to řádově tak 1-2 miliardy, jo, maximálně 3. A když vezmete tu kauzu Dozimetr, jak jsme se bavili, že tam ta šedá zóna je 3-5 miliard, tak ty peníze z té šedé zóny dostatečně by pokryly, ještě by zbylo navíc, pokryly by de facto jízdné pro Pražany zdarma. Jo, takže nějaké zdražování, to je úplně mimo. No a samozřejmě to by šlo pak případně spojit i se Středočeským krajem, že tam by mohlo přispívat a lidé, co cestují ze středních Čech za prací do Prahy, tak by mohlo fungovat to stejným způsobem. No, že by to bylo podle místa bydliště, že prostě lítačku byste dostali zdarma jako Pražan, že na občance máte místo bydliště a případně jako občan prostě ze středních Čech. No, to se dá všechno domluvit. Takže momentálně Praha navíc přispívá značnou sumou na regionální dopravu v rámci Středočeského kraje, takže to je taky třeba nějakým způsobem se na to podívat a optimalizovat to. Pane Urbane, já se nedomnívám. Praha je aglomerace, že? Tak je to třeba tak vnímat, jo? Ale by to bylo nějakým způsobem vyvážené. Já se nedomnívám, že byste s tímto návrhem uspěli u Středočeského kraje, protože vím o tom, že Středočeský kraj objíždí tady v okolo Středočeského kraje okolní obce a vyžaduje na nich veliké příspěvky na ten autobusový provoz, konkrétně autobusový provoz, s tím, že pokud ty obce to platit nebudou, takže tam ty autobusy přestanou jezdit. A přitom ale, já jsem se o to chvilku zajímal, tak tady jezdí přes den spoje přes nás tady, my jsme kousek od Kladna, a autobusy, které jezdí se 2-3 lidmi, jinak jezdí poloprázdně, se 2-3 lidmi, takže jezdí naprosto zbytečně a jezdí to ty veliké autobusy, tak to by stačilo, když jsou takhle obsazený málo tyhle linky, tak by stačil nějaký menší mikrobus, který má poloviční spotřebu a daleko by se ušetřilo. Takže já moc nevěřím, že by Středočeský kraj přispěl Praze ještě na nějakou tuhletu dopravu a už vůbec ne na to, aby měli jízdné zdarma. Ale jak jste říkal, kdyby se všechny ty šedé zóny, to rozkrádání, kdyby se zarazilo a ty peníze by šly legálně, tak by mohli mít Pražani, nemuseli mít tak drahý to jízdný. Kdyby nemuselo být zdarma, ale je to hrozně drahý. To symbolickou cenu. Ano. Jo, až na druhou stranu MHD v Praze, to si musíme říct popravdě, to je vlastně jedna z nejlepších městských hromadných doprav v Evropě, nejli na světě. Jo? Doopravdy to velmi dobře funguje, jezdí včas.
hustá síť, ať už metra, tramvají, autobusů. Takže to funguje velmi dobře. Jo? To zase člověk musí objektivně říci. A to já říkám, protože já teda metrem moc nejezdím, já to neznám, takže mě tam musí vždycky žena vedlíc, abych já tam trefil, já to neumím. Ale musím říct, že oproti třeba metru v Amsterdamu anebo v Paříži je pražské metro luxus. Já jsem byl zhrozen, jak vypadá pařížské metro a jak vypadá i to amsterdamské metro. No a pak jsem viděl fotky z londýnského a tam to není o nic lepší. A to už neumím, nemluvím o metru ve Spojených státech. To jsou otřesné obrázky. Takže to je pravda. Metro, pražské metro je exkluzivní oproti těmto západním. Je to tak, je stále moderní, funkční, čisté, bezpečné. Ano, jo? Ano, ano. Tak, ano. Tady, pánové, nejsem zrovna příznivec pana Babiše, ale chtěla bych vědět, jestli SPD odsoudí to vydírání a útoky proti panu Babišovi. Já se za český národ stydím, píše Milena Slixková. Já bych to jenom uvedl, dneska jsem se dočetl, nebo myslím, že dneska, že manželka pana Andreje Babiše dostala v obálce ostrý náboj, kulku s nábojnicí, to je výhrůžka mafie, vždycky to aspoň to tak píšou, že se na ně chystá nějaký atentátník. A na druhou stranu byly tam i další výhrůžky na Andreje Babiše, takže on se kvůli tomu rozhodl, že ukončí tu kontaktní kampaň. Zaujalo k tomuhle tomu, je to svinstvo teda v první řadě, jo? Kdyby to udělal někdo generálu Pavlovi, tak bych řekl, stejně je to svinstvo, protože to svinstvo je, ať je to komukoliv. Ale zajímalo by paní posluchačku, jestli SPD toto svinstvo odsoudí. Já bych řekl, že určitě k tomu se vám i Tomio zítra vyjádří. Prostě toto je naprosto špatně. Jo? A to je zapotřebí odsoudit. Jak vy říkáte, ať se to stane komukoliv, z jakékoliv strany. Prostě toto nepatří do demokracie, toto nepatří do Evropy ani náhodou. Jo, je to naprosto špatně. Já bych řekl, hodně na tom přispívají bohužel masová média, protože ty de facto vedou k tomu a nabádají a nějakým způsobem lidi hecují do takového rozdělení dvou táborů, jo, které de facto to berou jako pomalu na život a na smrt. Ano. Už teďka se vedou de facto i dost tak rozbroje v rámci rodin, když jeden je pro toho, druhý pro druhého. Jo, zbytečně se to všechno hrotí, de facto radikalizuje až, jo, a to je špatně. Má být normální veřejná diskuze, prostě nejde o život. Lidé se mají rozhodnout svobodně, nemají být žádným způsobem kandidáti vydíráni nebo jaký politici, aby jim bylo vyhrožováno. To je prostě špatně. To je špatně. Systémově tohle třeba odsoudit. Taky vlastně vláda to odsoudila, poslanecká sněmovna. Věřím tomu, jo, také to má na to naprosto stejný názor. To je třeba odsoudit a tímhle věcem zabraňovat. A prostě budou vytipováni, budou prostě, policie se tím bude zabývat a zjistí, kdo toto dělá, tak tyto lidé potřebují prostě náležité odsouzení. Jo. Já jsem to zažil na vlastní kůži zásluhou Tomia Okamury, které mu bylo taky fyzicky vyhrožováno, takže on před volbami, ne teďka těmi, myslím, že to bylo před těmi posledními volbami, tak v sněmovními, tak měl ochranku. A my jsme zažili, že když přijel k nám sem do rádia, tak nejdřív sem přišel policajti dva, prohlídli, jestli tady není bomba, teda jako jenom zběžně. No a pak zase si šli sednout do toho auta, takže já vím, jak je to nepříjemný. A dít by se to každopádně nemělo, bylo to potom vyhrožování Tomiovi, že na něj někde počkají a zapíchnou ho nožem. Takže tohle to je něco hroznýho, to já odsuzuju, každopádně je to nepříjemný nejenom pro toho člověka, který má tu ochranku, ale i pro ty policisty, to je nepříjemný. Tak. Ne, je to pravda, já jsem tohle zažil, když nám vlastně vrcholila pražská kampaň, tak jsme měli závěrečnou akci společnou v parku v Praze,
A tam vlastně, když pak Tomio hovořil tam s lidmi a se s ním fotili nebo podepisoval se jim, jo, tak tam najednou přistoupila jedna mladá paní a nejdřív jako mu ukazovala, že koupila, že pro ně upekla dort a pak se rozmáchla a chtěla to hodit po něm. Jo, takže tam byli ať už policisté v civilu, tak taky bodyguardi, tak vlastně tu mladou ženu okamžitě spacifikovali a pak tam hnedka přijela policie, jo, normálně ve voze. Taky odvezli, ale prostě toto je špatně, to jsem od toho stál jenom pár metrů, takže jsem to viděl na vlastní oči. Prostě tohle je špatně, to nepatří do demokracie. Lidé mají možnost vyjádřit svůj názor a ne dělat tady toto. Jo, a tady s touto ostrou kulkou, to je naprosto vrchol. Ano, je to vrchol. Jinak já jsem to video viděl, ono to opravdu potom Tomiovi mrzkla, ale ano. Pane Urbane, to je přesně ono. Oni nás už rozdělili covidem, protože lidi, kteří se nechtěli nechat očkovat, tak byli dehonestováni, byli vyčleňováni a byli z nich děláni občané 2., 8., 9. kategorie. A v podstatě to trvá dodnes, že ti, kteří se nechali očkovat, tak neustále vyvíjejí řevnivost proti těm, kteří se očkovat nenechali. Jo, takže nebylo to v podstatě už toto, ta opatření se snahou, aby se ten národ takhle rozeštval, protože to je vždycky pro vládnoucí moc nejlepší, když národ nedrží při sobě. A těmhletěm se to povedlo, protože takhle rozdělený národ tady nebyl už hodně dlouho. No je to pravda, to vidíte třeba ale i v jiných zemích, že vidíte to už mezi tím v západní Evropě, v Americe to názorně vidíte, jak je to tam všechno to je tam rozdělené. Tak to určitě, že pane Kapale, znáte historii, znáte římské heslo rozděl a panuj, že regio e divide, jo. To se netýká jenom říší a národů, ale týká se to vlastní společnosti. Jo. Když máte lidi, kteří jsou rozeštvaní mezi sebou, tak de facto se nejlépe ovládají. Ano, je to přesně tak. A je to špatně. A bohužel lidé vždycky na to nějakým způsobem naletí. Tak to je zase věc odvahy a myšlení lidí a vědět, prostě mít vlastní hrdost. Chci se zeptat teďka na to zasedání zastupitelstva v tom novém magistrátu. Máte tam některé ty zastupitelstva si udělají takovou, odhlasují takovou místní vyhlášku, řekl bych, že omezují třeba projevy jednotlivých zastupitelů na určitou dobu, ale i hostí, kteří tam vystupují z řad veřejnosti při diskuzi, na určitou časovou dobu, a je to proto, aby se zamizelo eventuálně obstrukcím. Něco podobného chce zavíc paní Pekary i ve sněmovně právě kvůli SPD a jejím snahám o nepřijetí některých protilidových zákonů. Jak to máte v zastupitelstvu magistrátu? No tam to je, tam je omezené vystoupení jak zastupitelů, tak i veřejnosti, časově omezené. Jo, ale my tam stejně vždycky sedíme dlouho, všechna ta zastupitelstva, jedna jsme tam byli, asi do 3:30 do rána. To znám, takže, to znám. No. To znám. Takhle, na tom magistrátě a na tom zastupitelstvu tam se vede dost taková věcná diskuze, tak abych řekl i ty 2 minuty, 3 minuty, když je člověk dostatečně připravený, tak za tu dobu řekne to, co je třeba, jo, to, co chce. A i zastupitelé to máme tak, že de facto každý tam má pak 2 vystoupení, pak máme samozřejmě vystoupení zastupitelé s přednostním právem, ano, co jsou radní, co jsou předsedové klubů, samozřejmě přednostní právo mají třeba poslanci, co tam jsou. Ano, a je to tak, že no, my jsme jenom 3, že tak máme šanci, když každý vystoupí 2x, tak vystoupit 6x v rámci rozpravy, ale ono to postačuje. Jak vycházíte? Tady mám dotaz. Dobrý večer. Jak vycházíte osobně vy, zastupitelé SPD, se zastupiteli ANO a konkrétně s panem Patrikem Nacherem? Ptá se posluchačka Jarmila.
No s ANO vycházíme tak, že vnímáme, máme hodně průsečíků v programu a vnímáme to tak, že asi budeme oba kluby budoucí opozice. Tak se snažíme najít společná témata, která pak se můžeme snažit prosazovat nebo minimálně na ně upozorňovat. Ano, a pan Patrik Nacher, no já ho znám samozřejmě osobně už nějakou dobu, některé věci společně souhlasíme, na některé věci máme rozdílné názory. Víte, my to bereme SPD tak, my nejsme s nikým tam svázáni nějakým způsobem, že prostě vždycky hlasujeme stejně. My hlasujeme podle jednotlivých bodů a podle vlastního uvážení, co se domluvíme my tři mezi sebou, co vidíme správné a tak hlasujeme. Takže my jsme i ta, co byla ta předešlá zastupitelstva nová, tak někdy jsme hlasovali společně s ANO a někdy jsme hlasovali proti Spolu, proti Pirátům. Jo, to je prostě, to jsou, někdy jsme se zdrželi, vidíte, to je opravdu individuální hlasování. Jo, takže tam nejsme domluveni s žádným klubem, jo, s ANO, s nikým jiným na nějaké hlasovací mašině, že vždycky hlasujeme s nimi, to ani náhodou. Hledáme společné průsečíky, určité věci máme společné názory, jo, některé názory máme společné, ať už se Spolu, jo, s Piráty, tam těžko máme názory společné, s Prahou sobě taky ne, protože vidíme vlastně jak Piráty, tak Prahu sobě, jakožto de facto tvůrce a viníky toho, v jakém marazmu v Praha je současná. Takže proti ním jsme se vyhraňovali v kampani i nyní, vždycky říkáme. Jo, vadí nám na druhou stranu, že oni u nás všude neustále říkali, že jsme nějaká extremistická strana, tak to už si vyprošujeme, že něco takového už prostě nebudeme trpět. Jo, jak vidíte, taky teďka vlastně máme oficiální jednání s primátorem, takže de facto to je i legitimizace klubu SPD. Těžko nám někdo může říkat extremisty. A vidíte, novináři už od toho upustili postupně od toho nálepkování. Ač ono nás jde těžko nálepkovat. Už prostě ta témata, to už dávno všechno nikoho nezajímá, vyčpělo, tím se neustále SPD nálepkovalo, to je prostě špatně. Jo, a navíc je to lež, samozřejmě, se to nezakládá na pravdě ani náhodou. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Mám dotaz na pana Urbana. Pan Kupka, ministr dopravy, chce zdražovat dálniční známku. Zaslechl jsem, že Praha chce zamezit nebo zakázat zdarma parkování elektromobilům, protože v současné době můžou parkovat kdekoliv bez placení a chtějí zároveň jim dát stejné podmínky jako auta s benzínovými nebo naftovými motory. Máte o tom nějaké povědomí? Jednalo se o tom, ptá se posluchač Tomáš z Prahy 3. Zatím se o tom nejednalo, protože de facto nová rada a primátor není, ale co tak víme z diskuze, co je, ano, elektroauta a i plug-in hybridy, ty momentálně de facto dostávají za ten symbolický poplatek teďka parkovací kartu, že mohou parkovat na modrých zónách po celé Praze. Byly návrhy, co jsme slyšeli, ale nic, o ničem se ještě nejednalo konkrétně, nebo že by se hlasovalo, jo? Že by se to třeba omezilo pouze na majitele elektromobilů, kteří mají bydliště v Praze, ku příkladu. Takže ještě, no. Abych to teda... A pak je diskuze, jestli se to omezí čistě pouze na elektromobily, nebo jestli v tom zůstanou i ještě plug-in hybridy. Toto už jsme vnímali, že tato diskuze je, ale nebylo to nikde ještě projednávané, nikde to nebylo zatím na bodu jednání. A je tedy pravda, a to se ptám já teďka, že i venkován, když tam přijede s tím elektroautem nebo s tím plug-in hybridem, má tam tu značku toho auta, ano, na SPZ-ku, takže ano, může zastavit bez jakéhokoliv, ano, ale nemá kartu žádnou, tak, ano, může, je to tak, může zastavit, aniž by ho odtáhli třeba, ano, jo? Ano, je to tak. Takže to stále ještě platí. To ještě platí. Tak teďka se zeptám já ještě na další otázku, protože otázky nám tady došly. Pane Urbane, do budoucna, jak vidíte vy osobně a SPD, že by se měla rozvíjet Praha? A teďka mám na mysli teda dopravu. Já vám můžu říct, že já jedím dost poměrně často do Staré Boleslavy a než abych jel v té špičce přes Prahu, přes Blanku a přes Prahu,
tak to beru o 15 km dál přes Mělník, ale jsem tam vždycky o 20 až minut, až půl hodiny dřív, než když jedu tou zácpou po Praze. Neuvažujete vy, SPD, že byste navrhli to, co tady už potom volají dopraváci snad 40-50 let, a to je o severojižní obchvat města? Dokončení Pražského okruhu, myslíte? Ano. Ano, ano. Ne, samozřejmě, my to máme jako podmínku, jo. To jsme také říkali primátorovi v programu, prostě dokončení městského okruhu a dokončení společně se státem Pražského okruhu. Ano, teďka byl příslib ministra Kupky, uvidíme, jak to dopadne, že jak je ta spojnice, to se nazývá 511, ano, to jde od D1 směrem na sever, nahoru, pak propojení s Hradeckou dálnicí, takže začnou s výstavbou v roce 2024, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale my chceme každopádně tady toto, aby bylo dokončeno. Městský okruh, hlavní radiály, plus Pražský okruh. I ta severní část, co vede de facto přes Vltavu, no, přes ten budoucí nový most. Je třeba ten okruh doplnit. Oni třeba Piráti, Praha sobě, že byly diskuze na téma zakázat vjezd třeba do Prahy 1, nebo by to hranice městské památkové rezervace. Ano. A v tom my říkáme, a jak vím, tak to samé říkají třeba z ODS kolegové, že o něčem takovém se nebude uvažovat, nebo nesmí se uvažovat, dokud tam bude dokončený Pražský a městský okruh. Jo, takže to se pohybujeme někde v další generaci, bych řekl. Ale tohle je zapotřebí. To všechno bylo dávno projektované, dokonce na to byly svého času dotace Evropské unie, teďka už na to dotace Evropské unie na Pražský okruh nejde, protože Evropská unie dotuje třeba tramvajové tratě, ale ne, takto komunikace. Jo, ale bohužel to, no, jaké jsou správní řízení u nás, tak to padalo do odvolání a i menší městské části to blokovaly, které de facto tam ten okruh mají v sousedství. Bohužel se toto táhne, tu se táhne desítky let a je to třeba dodělat zásadním způsobem. Poslední otázka, protože se nám blíží pořad ke konci. Primátor Hřib, aspoň tak, jak jsem četl, tak řeknu to asi takhle, jak jsem to přečetl. Psal pán, když byla primátorkou Krnáčová, tak jsem si říkal, nikdo horší už snad tady nemůže jako primátor být. Pak přišel Hřib a já musel uznat, že jsem se strašně mýlil. A moje otázka zní, nastoupí primátor Svoboda opět. Myslíte si, že bude primátorem lepším nebo ještě horším, než byl Hřib? No, docent Svoboda, ten už primátorem byl. Ano, já vím, byl. Ale jde o to, víte, ono teďka už nejde ani tak o roli primátora, protože jestli ta rada fakt bude v tom poměru 5-6 ve prospěch 6 Pirátů a, no, tak je a to, Stanu. To je hrozně. Tak to fakt člověk si teďka, no, když být optimista, říct si, že to horší nebude, ale to je fakt těžké teďka odhadnout, kam se to vůbec vyvine. Já bych to řekl asi takhle. Ano, on ale bude. Je to fakt, že vlastně se vždycky v Praze říkalo, já vím tady, co jsou starou sedlíci, kteří, nebo co já se s nimi bavím, že já taky tady v Praze se člověk narodil, že jo, to už je, no, už je to, už to bude za dlouho 63 let, tak jsem rodilý Pražák, jo, tak to beru taky SPD, jsme říkali prostě, že jak jsem byl lídr kampaně, tak jsme říkali, lídrem kampaně musí být prostě Pražák. Jo. Prostě jsme v Praze, tak bychom měli sami říkat Pražáci, co tady žijeme od narození a máme tady prostě rodiny a máme tady přátelé, známe všechny ty problémy sami osobně, tak abychom Prahu rozvíjeli. Jo, protože jinak vlastně tržveme té poslední jeden, dva, tři, no, tři primátoři nebyli Pražáci. Ano, ano. Jo? Jo, ne, jakože by to bylo nějaká diskriminace, aby říkal, že to je špatně, jo, ale prostě přece no v tom hraje určitou roli. No, a je to fakt, jo, tak všichni lidé, kteří znají politiku komunální tady posledních 20 let, tak říkali, nikdy jsme netušili, že to bude horší a ono to bylo po každé horší. Ano. Takže doufejme, že to aspoň, že to, takhle, já bych řekl, že to bude lepší, jo, protože to, co dělali Piráti a hlavně Praha sobě tam dělala věci, tak
to doufám, že už se nebude opakovat. Jo? Takže já to beru tak, že to bude lepší a my z pozice opozice tam budeme se snažit na věci upozorňovat, o kterých budeme vědět, že jsou špatně, tak budeme doufat, že ty špatné věci nějakým způsobem pozdržíme a bude se to vyvíjet k lepšímu. Závěrečná slova optimisticky zazněla. Ono je optimismu potřeba, především v dnešní době. Pane Urbane, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, že jsme se dozvěděli podrobnosti o Praze, protože my, co bydlíme podél Prahy a musíme tam jezdit, tak nás to zajímá. A já doufám, že se vám podaří něco z programu SPD prosadit. I když vím, že to bude hrozně těžké z vaší pozice tří zastupitelů, ale přece jenom bych vám to moc přál. Děkuji vám také. My budeme dělat, co můžeme, co bude v našich silách. Budeme rádi za podporu občanů, kteří nás budou podporovat, ať už na zastupitelstvu nebo na výborech a nejenom magistrátu, i městských částí. A věříme, že příští volby budeme mít následně více zastupitelů. Rádi bychom měli aspoň tak dvojnásobek. 5-6 zastupitelů, to už je pak velikost klubu, kde se dají věci měnit. Takže děkuji vám také, pane Kapale, za pozvání. Těším se zase na příště, když si budeme moci říkat nějaké aktuality, které budou sedít v Praze. A děkuji ještě jednou za pozvání. Já vám taky děkuji, přeju hodně zdraví a dobře, že jsme se letos neviděli, tak do celého nového roku, ať se vám všechno daří. Vám také. A hlavně to zdraví a pevné nervy a teď už dobrou noc. Dobrou noc, děkuji vám. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání se zastupitelem Prahy 1 vedoucím klubu zastupitelů Prahy 1 panem doktorem Milanem Urbanem. Zítra ve 20 hodin tady přivítám Tomia Okamuru. Původně tady měla s ním být ještě poslankyně Lucie Šafránková, která má na starosti sociální problémy. Chtěl jsem se s ní bavit o tom, především o těchto problémech. Ovšem této nevýjde, má nějaký jiný povinnosti, takže tady bude Tomio sám. Takže ty otázky, které směřovaly na Tomia, tak si nechte v záloze a využijte toho zítra, protože tady od 8 do 10, tedy od 20 do 22 hodin si budu povídat s Tomiem Okamurou. Ode mne je to dneska taky všechno. Přejímám, ať se vám další pořady, dnešní pořady Svobodného rádia líbí a potom dobrou noc.